Tak. A jdeme další hru. Budeme to, bude to TVP. Rakoš proti Frankimu. Mapu máme Verovind. Největší mapa, co snad existuje. Spony jsou v rozích. Myslím, že... Ty nejsem jistý, řekl bych, že spony jsou všude. Jo, skoro určitě. Není to jenom crosspawn. Tak, už začínáme. Ještě s trochu. Dáme malinko víc na hlas zvuk. A tady není hudba. Se musím dát hudbu, jsem na ně zvyklý. Doufám, že není moc na hlas teďko. Tak, máme Rakoše vlevo nahoře, Franky vpravo nahoře. Franky už teďko se snad, teďko dokonce má normální klávesnici. Takže by mohl konečně hrát na maximum svých možností. Zatím nic zajímavého se neděje, žádný proxy raxy. Franky scoutuje. Myslím, že nás čeká velice zajímavý matchup, který tady ještě nebyl. Rakoš versus Franky. Uvidíme, co budou hrát. Franky scoutuje crosspawn. Zda Rakoš vytáhne se svým klasickým silným bio rychlým. Rakoš se nějak tvářil, že nebude točit rychle, ale je otázka, jestli to... Dodrží, myslíte, že... Dodrží to, co jsou. Franky vyskautoval právě, že cross to není. Možná by Franky měl používat shift na skautování. Xao, proč tam jsou ty bílé tečky na mapě, ty depa, nebo co to jsou neutrální supply depa. A na co to je, proč to tam je? Tohle to supply depo je proto, aby proti Zergovi Terran nemohl hodit takhle tři bunkry a vyhrát. Jak vyhrát? Proč? Protože když úplně na začátku hry hodíš tři bunkry proti Zergovi, tak on nic nemůže udělat. Prostě jak nerozbiješ nikdy, protože tam bude prostě nějaký pár marínů, zatím bude pár SCVček a prostě je teda nežná automaticky skoro. A takže na každou mapu se museli dávat supply depo a tohleto supply depo je, aby tahle ta rampa byla trochu menší. Aby, hlavně proto se, aby se to dalo zavolovat. Nebo jeho bunkr expanduje. Jako ozlej ku něčemu, nevím po čemu. Co pak? Vypadá to, že jeden z hráčů má problém nějaký Frank. Jsou tam nějaký písmenka Y. Ovšem s takhle dlouhým prostorem by se z toho rázem stal naprosto nudný zápas, takže vyplníme tu chvíli tím, že se podíváme, jak jsou na tom zatím. Supply vede Franky, to je stará věc, ten hrozně proubuje. Franky staví pylona, proubu, Rakoš má. Rakoš jede druhý command centrum, tak to je docela velká věc. Uvidíme, jestli Franky využije toho, že na tom, že postaví armádu. Protože Rakoš teďka investoval 400 minerálů do command centra druhýho. Ale pokud Franky nezautočí a bude makrovat později, tak ho Rakoš přemakruje. Dobrý, já mám oči na stopkách. Já tady zrovna jsem dělal comment. Protože Rakoš dělá command centrum.
A Franky nedělá nic, to jsem zvědavý. Podle mě ho Franky, podle mě potom hrachu. To přemakuje, pokud Franky něco nevytvoří. Tak, tady Marin hodí bombu. Ovšem, Franky to vyskautoval teďka asi. To je dobrý. Otázka, jestli Franky ukáže jako poznat, co se děje. Podle byl, ale viděl, že on se tak, že to podná. Franky teďko běží na druhou stranu, jakýho důvodu. Asi v lednici. Franky se dělá další GP, ale dobrý, už začal teď. Research a jeden plyn. No. Stavrý. Prušák Lasky z Lazvik. Strkat kešup do lednice. No, tak blesk. Naprosto trvadlivá věc. To tak vydám. Já mám rád to nevím, nevíš, problém pro Fenkyho teďko je, že pokud nezautačí a nerozbije jako minimálně tady a nezabije pár SCVček, tak je prostě pozadu. Protože neexponduje, pořád neexponduje. Fenky dělá pylony do rohu svý báze, to asi proto, aby viděl přicházející dropy, že? No, přesně tak. Už jsem mu dneska jednou vymstil, že neměl vizi ve svý zákoně. Jako, ten drop je mnohem nebezpečnější, když prostě tady se vyloudují dva medivaky, nastimujou a naběhnou sem. No. Uvidíme. Jsem na inkam. No, trvá oba. Což je výhodnější pro Rakoše, protože mám můj. Ty tam dělali no, hodně, druhou, ty tam dělali hodně, nevím proč to dělali. Na robo, já další tu, jako, tohle prostě je Forgate s Robem, to jako, co má něco to bude dělat. V tuhle chvíli by bylo dost zajímavý, kdyby dělal Warp Prismu, normálně dělal Forgate Warp Prismu, což teď koušem za pozdě trochu, ale to by to hezky. No ale jako, bude mít dost jednotek, jenom prostě ten bunker. Když ho Hrachoš bude repairovat, tak nemá šanci. Hrachoš teďko to vidí. Vidí 3 gate a robo, což, ale nevidí expandy, nebo vidí? Co tady viděl? No to ani nevidí expandy. Můžeš dělat takový ten zoom? Tady ty, co máš vypnutý. Aha. No, Hrachoš dělá Steam a plus jedna. Dělá tady Missile Threat, což je dost chytrý. Měl by to dělat asi každý terán. Kvůli DTčkům a kvůli taky Observerům, protože jsem pošle Observera každý. To je pravda. Já Factory. Co, co Marini už mají. Franky to vypadá, že už možná zautočil, ale musí se dát pozor, aby nezautočil jenom půlkou armády. Což to přesně dělá. Musí to musí pít, což dělá správně. Jako když přijou, musí rychle udělat pylon. Rychle, pojď pylon, vole. Má hrozně dlouho značenou dobu. Ježišmarja. Pylon, to je moc daleko. To není na útok, ale je to hezký pressure. Ale vzhledem k tomu, že jakoby nic nedokázal, ani to, že by vzal SCVčka a přišel k těmu bunkru, tak to není moc dobrý. A zase vidíme, že Frank expandoval aspoň. To je sice dobrý, jenom to strašně pozdě. Rakoš má 9 SCVček víc a navíc má moly. Má prostě dvojnásobný někam, ještě víc možná. Franky jde na robo, na Robotics Bay, na kolosy. Tady vidíme jakože kolik toho dělá Rakoš, prostě má upgrady pro combat shieldy, plus 1 plus 1 dělá, concussive shelly. Kde zjistíš APM? M. Ty bláho, totiž já to ale vůbec cítím, že, tam, že má Franky dost nízký APM. No, taky nemá moc vysoký, no. Nemá nahráno, to je vidět. No, příště dostane Franky za domácí úkol nahrát aspoň 1000 hodin. Aspoň 1000 hodin. Sám zbere třetí. To je paráda. No, tak už tady. Tak
Tak dělá Immortala, Forge. Nevor kruje ve druhý bázi. Problém je, že jestli Prachoš tady nastimuje toho, tak mu to všechno zabije. No. No, ani ne, možná. Až jo, jestli to má plus jedna, plus jedna. Combat Shieldy. Marauder Slow. Tak jestli, jestli vybere tenhle bunker a všem zautočí, tak tohle všechno chci. Ten... Franky dělá jako docela... Hrachož dělá plus 2, plus 2. A možná teď už jako vyle... No ne. Franky dělá docela dost prouk, což je dobrý. Tady už má... aspoň nějaký mining. Tady letí sektory scoutovací. Problém u Frankyho je, že má spoustu gateway. A nedělá armádu. Nebo tvoje armádu. Utrácí pěkně. No, utrácí zatím docela slušně, ale hlavně protože nemá income. Ale dělá nemá kolesy. Nemá pak income, to rally point. A to je jedna prouba, to je jedna. Tři? Jo? On tři. Slyšel jsem na lodin? Jo, tady jdou dropy. Hrachoš má rád své dropy a většinou... skoro v každý hře zkusí aspoň jeden. Tak hlavně v tuhle chvíli Franky vidí tu. A na tu nereaguje. A tady je nějaký zajímavý kanon. Spálně co udělá. Jo, ale Franky má tady armádu ve prospěch. Problém je, že má hrozně rozdělenou. Ale kdyby zautočil, tak to prorazí ten bunker. Když se nemá force fieldy, ale stejně. Měl tam zautočit, ne? Měl zautočit, protože teďka přijde o bázi. Ale to musí vyraždí všechno. Tady. I když, kdyby měl kolosa připravenýho, možná ne, ale bohužel tenhle kolosus jde tam, na druhou stranu. Ale neumře, tady umře tenhle tam Immortal. To je taková chyba. A on dokonce neumřel, to byla chyba zase od Hrachoše. Mikro. No a Hrachoš tady samozřejmě, Hrachoš vůbec nedával pozor na tohle, ale to kniče tady no, možná dával, ale zničil jenom pár budov nejdůležitých moc. Nebo do Robotic Bay? Jo, nebo zničil Robotic Bay. Stáhnout prouby, stáhnout rychle. Jako tady chcípnu všechny prouby. Au. A jako tady umře tenhle ten. No, má 12. To byla škoda, protože Franky podle mě mohl aspoň trochu zavařit Hrachošovi, kdyby ve chvíli, kdy spadl drop a kdyby zautočil normálně dopředu, zničil ten bunker a zničil natural, nebo klidně i main, protože prostě měl velkou armádu, kdyby zakempoval na produkčních budovách, tak by to mohlo ještě zajímavý. Já jsem viděl, že tam půjde drop, ty vole, ale nechal tam žádný nosky. Já se zautočit nahoru. Kdyby šel po mně, tak by to mohlo být zajímavý. Měl tam jenom bunkra. No, možná bych neviděl, ne. Bunkra, dva Maraudry, nějakého ghosta.